7 astronautů na palubě raketoplánu Columbia dokončilo rutinní misi a vrací se k Zemi. Řídící středisko očekává poklidný sestup do atmosféry. Ale jen 16 minut před přistáním dochází ke katastrofě. Posádka ztrácí kontrolu nad lodí. Raketoplán se nad Texasem rozpadá na kusy. Všichni členové posádky umírají. Událost otřásá celým světem. 17 let po zkáze Challengeru další katastrofa raketoplánu. S využitím moderní počítačové simulace přesně odhalíme příčinu zničení Columbie. Nehody se nestávají jen tak, jsou řetězem kritických událostí. Odhalme, co rozhodovalo v posledních okamžicích. Televize Nova uvádí Vteřiny před katastrofou. Poslední let Columbie. Spojené státy americké, Florida. Kennedyho vesmírné středisko. 16. leden 2003. 7 hodin ráno. Nejlepší z amerických astronautů se chystají na výlet do vesmíru v raketoplánu Columbia. Mise STS-107 je už 113. letem v rámci programu raketoplánu. Columbia je v provozu od roku 1981 a z celé flotily americké NASA je služebně nejstarší. Čeká ji 28. mise a do startu zbývají jen 4 hodiny. Pro tento let bylo z řad astronautů vybráno 7 vynikajících mužů a žen. William McCool, slavný atlet a zkušební pilot amerického námořnictva. Ilan Ramon, plukovník izraelského letectva, první izraelský astronaut vůbec. David Brown, armádní lékař a prvotřídní bojový pilot. Mike Anderson, podplukovník amerického letectva. Kalpala Chalva, letová instruktorka a výzkumnice. Laurel Clarková se do vesmíru chystá poprvé. Jako důstojnice námořnictva se specializovala na potápění u elitních jednotek SEALS. Je 12 let vdaná a s manželem Johnem mají 8letého syna. Přihlásila se už, když byla těhotná, a když jí pozvali na pohovor, byla už v 6. měsíci, už to na ní bylo dost vidět. Já jsem jí to řekl na rovinu, řekl jsem jí, takhle nemáš nejmenší šanci, vždyť sama víš, že tě nemůžou vybrat. Ale ona tam stejně šla a z pohovoru se vrátila nadšená, takže se přihlásila v dalším kole a dostala se tam. 45-letý Rick Husband bude Kolumbii velet. Ani ne měsíc po plánovaném návratu se chystá s manželkou oslavit 21. výročí svatby. Ale každá cesta do vesmíru pro něj představuje splněný sen. Ptala jsem se ho, odkdy se chtěl stát astronautem. A prý si to usmyslel ve 4 letech, takže to pro něj byl celoživotní cíl. Rick se stal rychle stoupající hvězdou vesmírného programu. Hned po prvním letu jej NASA povýšila na velitele. Ale pak musel dlouho čekat, než dostal příležitost velet letu. Jeho mise byla celkem 13krát odložena. Tak dlouhé odklady jsou neobvyklé, ale Rickovi dali možnost strávit nový rok s Evelyn a jejich dvěma dětmi. Jedna z věcí, na kterou jsme se všichni těšili, byl večer s dalekohledem, protože zrovna byly ty krásné jasné noci a hvězdy byly nádherně vidět. Laura a Matthew se střídali u teleskopu a Rick jim vysvětloval, co tam vidí. Byly to pro celou rodinu krásné okamžiky a všichni jsme byli vzrušeni, protože Rick v novém roce zase dostal možnost letět do vesmíru. 7.05. Je to už hodina, co technici raketoplán naplnili pohonnými hmotami. Oranžová nosná raketa teď obsahuje skoro 2 miliony litrů tekutého vodíku a kyslíku. Ale než velitel Rick Husband odvede svou posádku ke stroji, musí proběhnout trochu výstřední tradice NASA. Rick Sirfoss je jeho dobrý přítel a bývalý velitel Kolumbie. Je to karetní hra typově podobná blackjacku a velitel letu si musí zahrát s šéfem, s ředitelem letového střediska. A posádka nemůže vyrazit k lodi, dokud velitel aspoň jednou neprohraje. Tahle tradice se tu drží už dlouhé, předlouhé roky. 7.30. Astronauti opouštějí budovu letového střediska a odjíždějí k čekající lodi. Ale jak se odpalovací rampa blíží, velitel Rick Husband už myslí jen na nebezpečný úkol, který jej čeká.
Když jedete k rampě a loď je pořád blíž a blíž, začnete se soustředit na každý pohyb, představíte si tu složitou řadu úkonů, které musíte zvládnout, a pak je jeden po druhém začnete dělat. 7.53. Rick Husband na palubě Kolumbie usedá do velitelského křesla. Po dvou letech čekání se teď musí soustředit na nejnebezpečnějších 8,5 minuty celé mise. Na start. Start je rozhodně nejkritičtější fází celého letu. Množství energie, kterou se pokoušíte ovládat, je prostě fenomenální. Jen blázen by se nebál. Nikdo si nebezpečí neuvědomuje lépe než rodiny astronautů. Byla jsem pevně přesvědčena, že to dopadne dobře, ale je to strašné, když si představíte, co se stalo s Challengerem. V roce 1986 raketoplán Challenger 73 vteřin po startu vybuchl a jeho sedmičlenná posádka okamžitě zahynula. Příčina této katastrofy, závada na jedné z raket pomocného vzletového stupně, byla později odstraněna. Ale vzpomínky na obraz zkázy dodnes při každém startu naplňují diváky hrůzou. 10.38. Odpočítávání do startu raketoplánu Columbia. Zbývá 31 vteřin. Řídící středisko zahajuje poslední fázi zážehové procedury a velitel Rick Husband předává řízení lodi palubnímu počítači. 15 vteřin. 6 vteřin před startem počítač zažehne hlavní trysky. Zážeh motorů. Už není cesty zpět. 3, 2, 1. Zážeh pomocných trysek a vzlet raketoplánu Columbia s mezinárodním... 10.39 se Columbia zvedá ze země a její motory spalují každých 30 vteřin palivo, které by naplnilo olympijský plavecký bazén. Vzestup je velmi vzrušující jízda. Je to, jako by vás popadla obrovská ruka, která vás prudce táhne nahoru a přitom s vámi ještě divoce třese. Teď přichází chvíle, které se všichni obávají nejvíc. Řídící středisko vydá povel zvýšit tah. Na tento povel palubní počítač zvýší rychlost Kolumbie na 12 000 km v hodině, což je rychlost nutná k tomu, aby opustila zemskou atmosféru. Právě v této fázi startu vybuchl před 17 lety Challenger. Bývalý člen řídícího střediska Jim Oberg ví, jak jsou v tuhle chvíli všichni na palubě i na zemi napjatí. Vždycky, když došlo na ten povel, všichni si vzpomněli, jako by byli naučeni, že v tuhle chvíli se mají bát. A taky se báli. Řídící středisko vysílá veliteli Rickovi Husbandovi povel. Columbia zvýšit tah. Rozumím, zvýšit tah. Raketoplán nabírá únikovou rychlost. Skoro desetinásobek rychlosti zvuku. 43 km nad zemí Columbia odhazuje pomocný vzletový stupeň na tuhá paliva. V 10.47 palubní počítač vypíná hlavní trysky raketoplánu. Nejnebezpečnější část mise končí. Columbia a její posádka jsou ve vesmíru. 3, 2, 1, teď. OK, vítejte ve vesmíru. 218 km pod nimi si lidé v řídícím středisku mohou oddychnout. Start proběhl přesně podle plánu. Ale o 24 hodin později objeví technici NASA během rutinní kontroly videozáznamů znepokojivou anomálii. Krátce po vzletu se z nosné rakety uvolnil kus izolační pěny, zasáhl křídlo raketoplánu a rozletěl se na drobné částečky. Vedení NASA vyhodnocuje možný rozsah poškození. Mohla by mise být už od samotného počátku ohrožena. 17. leden 2003. Raketoplán Columbia se řítí po oběžné dráze nepředstavitelnou rychlostí 2800 km v hodině. Mise probíhá přesně podle plánu. 6 astronautů se pod vedením velitele Ricka Husbanda připravuje na své úkoly. Ale dole na zemi si technici NASA dělají starosti. Na videozáznamu vzletu je vidět kus izolační pěny, který se uvolnil z nosné rakety a zasáhl křídlo raketoplánu. Je nutné posoudit možné škody. K
podobným zásahům odpadávající izolační pěnou došlo při většině vzletů a nikdy neměly vážné následky. Jim Oberg, který pro NASA pracoval 22 let, už jich pár viděl. Že něco odpadne z nosné rakety, to se stávalo často. O takových případech se říkalo, že to není otázka bezpečnosti, ale čistě otázka údržby. A tento případ není výjimka. Vedení NASA dospívá k závěru, že odpadlý kus pěny nebude problém. Jeho následky budou prověřeny, až se raketoplán vrátí na Zem. Žádné další kroky nepodniká. Astronauti začínají plnit své úkoly. Provedou 79 experimentů zaměřených na vliv nulové gravitace na lidské buňky. Výsledky mohou být užitečné při léčbě chorob jako rakovina nebo osteoporóza. Zároveň ale mají dost času na to, aby si užili svou výsadu, pobyt ve vesmíru. Ani bývalý velitel raketoplánu Rick Searfoss na tento pocit nikdy nezapomene. Jaké to je být ve vesmíru? Dá se to vůbec vylíčit? Je to neuvěřitelné, nepředstavitelné. A nejúžasnější je pohled na planetu, kterou vidíte z unikátní perspektivy. Je to prostě úchvatné. 31. leden 2003. Po 16 dnech ve vesmíru jsou experimenty takřka dokončeny. Posádka je ve skvělé náladě. Jejich mise byla velice úspěšná a zítra se vrací domů. Nikdo se netěší víc než jejich rodiny. Před spaním se Evelyn Husbandová připojí na kanál NASA, který přenáší komunikaci mezi řídícím střediskem a raketoplánem na oběžné dráze. Její manžel je sice ještě 60 kilometrů nad zemí, ale je uklidňující slyšet jeho hlas, jak prochází rutinní kontrolou před přistáním. Bylo to úžasné slyšet ho, jak mluví o všech úkolech, které musí provést, než půjdou na přistání. A bylo to skoro, jako kdyby už byl se mnou. Bylo krásné slyšet jeho hlas, protože jsem věděla, že už se vrací domů. 1. únor 2003. Druhý den ráno. Astronauti si oblékají tlakové obleky, ve kterých přečkají enormní přetížení při návratu. Poutají se do křesel na letové palubě Kolumbie. 8:10 východního času. Johnsonovo vesmírné centrum v Houstonu dává posádce povolení k sestupu do zemské atmosféry. Letovým velitelem v řídícím středisku je dnes Leroy Kane. Jim Oberg si dovede představit, jaké by bylo být v jeho kůži. Jak se blíží okamžik vstupu, napětí vzrůstá. Možná ne tolik jako při startu, ale určitě dost. Pokud se v tuhle chvíli něco nepovede, je to skoro stejně nebezpečné jako při zážehu. 8:15 ráno. Rick Husband zahajuje sérii manévrů, které uvedou Kolumbii do vhodné polohy pro návrat. Velitel pilotuje raketoplán až do této výšky, aby do atmosféry vstoupil pod úhlem 40 stupňů a pod tímto úhlem ji také začal pronikat. 8:44. Když 100-tunový raketoplán rychlostí 2800 km v hodině vstoupí do atmosféry, tření o vzduch zahřeje jeho křídla na 1400 stupňů Celsia. Jeho trup teď chrání jen vnější plášť izolačních panelů. Rozžhavené plyny, které proudí podél trupu, vytváří úžasnou světelnou show pro astronauty na palubě. Páni, vypadá to jako ve vysoké peci. Je to růžovo-oranžová záře, kterou vydávají rozžhavené ionizované plyny. A jako velitel lodi sedíte přímo proti ní. Ty plyny šlehají půl metru před vámi. Je to úžasné. Zatímco raketoplán se řítí atmosférou 9x rychleji než vystřelená kulka, členové posádky si vyměňují žertovné poznámky. Úžasné, venku to září. Jo, teď bys určitě nechtěl být venku. 8:54. Posádka je v dobré náladě. Vše ukazuje na bezpečné přistání. Pak ale počítače, které analyzují data vysílaná z Kolumbie, ohlásí překvapivou zprávu. 4 teplotní čidla na levé straně raketoplánu náhle selhala. Právě jsme ztratili 4 nezávislé teplotní transduktory na levém boku lodi, hydraulická teplotní čidla. 4 teplotní čidla? Leroy Kane už velel 7 přistáním a ví, že výpadky čidel nemusí nutně znamenat významný problém. Všechno vám připadá v pořádku? Ovládání, rychlost je v normálu? Ovládání je stabilizované, nevidím nic neobvyklého. Dobře.
Takový výpadek může mít spoustu prostých a nezávažných příčin, které pro posádku nepředstavují ohrožení. Všechno ostatní se zdá být v pořádku. Řídící středisko posádku o výpadku čidel ani neinformuje. 8.55. Podívej se na ten východ slunce, to je krása. Nejspíš je ještě chvíli neuvidíme. Kolumbia už je na obloze viditelná. A nadšenec pro raketoplány Chris Valentine, jeho syn a bratr si přivstali a vyrazili pozorovat její průlet nad kalifornským pobřežím. To je krása, vážně krása. Vidíme jejich amatérský videozáznam. Hele, podívejte na tu stopu, paráda. A je v tom 7 lidí. Ale pak spozorují něco neobvyklého. Podívejte, padají z ní kousky, co to sakra je? Nevím, ale viděl jsem to taky, koukejte na to. Na palubě Kolumbie nikdo ani netuší, že by raketoplán mohl být poškozen. Řídící středisko odkázané pouze na radar a rádiové spojení zatím také o ničem neví. Ale pak ztrácí spojení s dalšími čidly. Právě jsem ztratil kontrolu tlaku levé vnější a levé vnitřní pneumatiky obě kola. Když v řídícím středisku viděli, jak postupně odpadávají čidla, začali předpokládat, že to není shoda náhod. Ty výpadky zřejmě měly společnou příčinu. V takové chvíli si začnete dělat starosti. Řídícím střediskem se šíří neblahé předtuchy. Leroy Kane se pokouší spojit s velitelem raketoplánu Rickem Husbandem. Columbia Houston, vidíme hlášky o tlaku v pneumatikách a nezachytili jsme poslední zprávu. Rozumím, máme. Komunikace je nečekaně přerušena. Letový počítač na palubě Columbia začíná ztrácet kontrolu nad sestupem raketoplánu. Řídící středisko se začíná bát, že jde o vážný problém. Opakovaně se pokouší o spojení s Rickem Husbandem. Columbia Houston, kontrola spojení. Columbia Houston, kontrola spojení. Columbia Houston, kontrola spojení. Columbia Houston, kontrola spojení. Z Kolumbie nepřichází žádná odpověď. Devět hodin, Kennedy Homes, Florida. Raketoplán Columbia má podle plánu přistát už za 16 minut. Evelyn Husbandová a její děti už se nemohou dočkat, až Ricka znovu uvidí. Byli jsme všichni vzrušení. Hned po snídani jsme jeli k přistávací ploše. Na Floridě bylo krásné ráno. Zdálo se, že všechno jde podle plánu. Ale 60 kilometrů nad zemí se raketoplán Columbia začíná rozpadat. Columbia Houston, kontrola spojení. Columbia Houston, kontrola spojení. V 9 hodin a 18 vteřin vidí očití svědkové v Texasu a Louisianě zhluk jasně svítících bodů, které za sebou na ranní obloze zanechávají kondenzační stopu. Od doby, kdy řídící středisko ztratilo z Kolumbií veškeré spojení, uplynulo už 46 vteřin. Letový velitel Leroy Kane nemá žádné aktuální informace a obává se, že Kolumbia je ve vážných potížích. Ještě netuší, jaký osud ji potkal. Hemphill, východní Texas. Šerif okresu Sabine, Tom Maddox, si prochází svůj denní program. Tu osudnou sobotu jsem byl v kanceláři a staral se o rutinní záležitosti,
Když se z ničeho nic celá budova rozechvěla. A o pár vteřin později se naráz rozblikalo všech pět linek, které na stanici máme. Přijal jsem první hovor. A dozvěděl jsem se, že v severní části okresu se pravděpodobně zřítilo letadlo. Pak jsem přijal další hovor. A ten člověk říkal, že se nějaké letadlo zřítilo na jihu. Na třetí lince kdosi ohlašoval vykolejený vlak v západní části okresu. Věděl jsem, že máme problém, ale netušil jsem jaký. Šerif Medox začíná pátrat, co způsobilo ten hluk, který onoho rána zaslechlo tolik obyvatel východního Texasu. 9:12. Až teď si otřesná zpráva nachází cestu do řídícího střediska. Zaměstnanec NASA telefonicky ohlašuje, že v televizi viděl záběry rozpadající se Kolumbie. Všech 7 astronautů je pravděpodobně po smrti. Pro letového velitele je to jako když důstojník přijde o muže ze své jednotky, nebo když pilot musí nouzově přistát a zemře cestující. Měl jste někoho na starosti a teď je mrtvý. Zdrcený Leroy Kane vydává rozkaz zahájit vyšetřování. Zavřete dveře. Rozumím. 9:15. Na Kennedyho mysu na Floridě si Evelyn Husbandová začíná uvědomovat, že něco není v pořádku. Všimla jsem si několika zaměstnanců NASA s mobilními telefony. Začalo se to kolem nás hemžit lidmi a všichni měli naspěch. V tu chvíli jsem nějak vycítila, že se stalo něco hrozného. Na lidech bylo vidět, že něco nehraje, že se něco stalo. Byl tam hrozný zmatek, úplný chaos a bylo jasné, že něco není v pořádku. Má dcera Laura mě vzala za ruku. Podívala se na mě a zeptala se, mami, co je s tátou? Řekla jsem, Loro, něco se mu stalo. Na Zemi ovšem nebezpečí trvá. Části 100-tunového raketoplánu začínají padat z nebe. Jack Martin a Kent Griffin z východního Texasu si vyšli na ryby k jezeru Toledo Bend. Nejdřív jsme slyšeli ránu, takové zahřmění, jako po výbuchu nebo tlakové vlně, ale pořád to nepřestávalo. Pak jsme zaslechli hvízdavý zvuk, jako kdyby něco padalo. Nevěděli jsme, co to je, ale bylo to pořád silnější a silnější. Oba jsme věděli, že jsme nejspíš v pěkný rejži. Kdyby ta věc padla na naši loď, už bychom tu nebyli. Ale to, co viděli Jack a Kent, byl jen jeden ze 84 000 úlomků, které spadly na zem a vyvolali chaos v celém Texasu a Louisianě. Víte, měli jsme velké štěstí, že žádný z té spousty úlomků, které na nás dopadly, nikoho nezranil. V 1:00 odpoledne NASA oficiálně oznamuje ztrátu Kolumbie. Prezident Bush promlouvá k národu, který je v šoku. Ti astronauté znali nebezpečí a přijali je dobrovolně. Pro svou odvahu, smělost a idealismus nám budou chybět o to víc. Po 17 letech NASA přišla už o druhý raketoplán. Zkáza Kolumbie otřásá celým vesmírným programem. Proč skončil 113. let do vesmíru takovou katastrofou? Nyní přetočíme události toho osudného dne zpět a na základě podrobného vyšetřování zjistíme, co přesně se stalo. Pokročilá počítačová simulace nám ukáže to, co by nám žádná kamera neukázala. Samotné srdce katastrofy. Leroy Kane spouští vyšetřování a zároveň oficiálně vyhlašuje krizový režim. Zavřete dveře. Rozumím. Zavřete dveře znamená nespekulujte, nedohadujte se, sedněte si ke svému počítači, zapište, co jste dělali, co jste viděli, co jste si mysleli. Zaznamenejte všechno, co si pamatujete, aby to později někdo mohl použít a zjistit, co se vlastně stalo. Zástupce ředitele NASA žádá necelé 3 hodiny po katastrofě 4hvězdičkového admirála ve výslužbě Hala Gaymana, aby se ujal vyšetřování. Zeptal jsem se, jestli mé pověření schválil Bílý dům a on řekl, že ano.
a chtěl jsem si být jistý, jestli v té věci mám podporu celé vlády. Gejmen sestavuje 12členný tým odborníků, který tvoří vyšetřovací výbor nehody Kolumbie. Jedním z prvních úkolů je vyrovnat se spekulacemi, které se okamžitě objevily ve všech médiích. Mohli by za zkázou raketoplánu stát teroristé? Pravděpodobnost, že by někdo mohl narušit let raketoplánu ve vesmíru, je velmi malá. Ale možnost narušit stroj během startu, to je něco, co lidé berou velmi vážně, zvlášť u letu s prvním izraelským astronautem na palubě. Možnost, že se někdo dostal dost blízko, aby na raketoplán během vzletové fáze mohl odpálit výbušnou střelu, nemůžete předem vyloučit. Tohle je jedna z prvních teorií, kterými se admirál Gejmen musí zabývat. Prověřili jsme bezpečnostní opatření na Kennedyho mysu a také kontrolu toho, kdo se mohl k raketoplánu přiblížit. A přesvědčili jsme se o tom, že zabezpečení je poměrně dobré a že tato možnost není pravděpodobná. Pak Gejmen pověřuje skupinu vyšetřovatelů, aby prozkoumali každou vteřinu návratu do atmosféry. Jejich pozornost záhy upoutá výpadek tepelných čidel několik minut předtím, než řídící středisko ztratilo spojení s posádkou raketoplánu. Dospívají k zásadnímu zjištění. Některá čidla krátce předtím, než přestala fungovat, hlásila extrémně vysoké teploty. A hlavně, všechna tato hlášení pocházela ze stejné oblasti na trupu raketoplánu. Bylo to přímo v podvozkové komoře, tam, kde je až do přistání složený podvozek, hluboko uvnitř stroje. Řídící středisko původně naměřené hodnoty považovalo za anomálie, ale Gejmenův tým dochází k přesvědčení, že nejde o schodu náhod. Pro takovou sérii měření vysokých teplot je jen jedno vysvětlení. Do levé podvozkové komory museli během návratu do atmosféry nějak proniknout žhavé plyny z okolí. Tým dospívá k zarážejícímu závěru. Ve vnějším plášti Kolumbie musela být nějaká trhlina. Očividně tu nešlo o vypadlý nýtek nebo netěsnící šef nebo o kousek uvolněné izolace. Do křídla raketoplánu proniklo hodně tepla. Ne trochu, ale hodně tepla. Vyšetřovatelé se domnívají, že žhavé plyny mohly skrze ochranný štít raketoplánu proniknout prasklým těsněním na krytu podvozkové komory. Aby to dokázali, musí zpracovat množství údajů. Ty by ovšem za normálních okolností zaznamenal jedině palubní počítač samotné Kolumbie. Letové záznamové zařízení, černá skřínka, obvykle zaznamenává jen omezené množství informací. Jenže černá skřínka Kolumbie byla zcela nový model. Náhodou byla nastavena tak, aby zaznamenala podrobné údaje o návratu za účelem poletového vyhodnocení. Je tu jen jeden háček. Záznamové zařízení nemělo pancéřové pouzdro. Není to jako záznamové zařízení na palubě běžného letadla, není to černá skřínka stavěná tak, aby přečkala pád nebo požár nebo něco takového. Ale zaznamenává tisíce událostí na palubě a my věděli, že by nám v naší práci hodně pomohla. Vyšetřovatelé pochybují, že by záznamové zařízení mohlo odolat 60-kilometrovému pádu k zemi. Ale vědí, že je to jejich nejlepší stopa, pokud chtějí zjistit, co se s Kolumbií stalo. Vyšetřovatelé organizují rozsáhlou akci shromažďování trosek raketoplánu Kolumbia. Doufají, že najdou něco, co osvětlí příčiny jeho zkázy. Povolávají 25 000 lidí z celých Spojených států, aby pěšky prohledávali rozsáhlé území v Texasu a Louisianě, kam dopadly trosky raketoplánu. Ale o 6 týdnů později stále není po záznamovém zařízení ani stopy. Vyšetřovatelé jsou ve slepé uličce. Bez dalších informací nemohou s jistotou tvrdit, že pád Kolumbie způsobilo vniknutí žhavých plynů pod její plášť. Jediná naděje na vyřešení záhady se pomalu rozplývá. Ale tým vyšetřovatelů se nevzdává. V průběhu pátrání se objevuje spousta úlomků z raketoplánu. Bylo by možné podle jejich nálezů alespoň přibližně odhadnout, kam by dopadl předmět dané velikosti a váhy. Pomocí složitých výpočtů se snaží zjistit, kde hledat černou skřínku. Propočítali jsme, kam by záznamové zařízení mělo dopadnout a ukázalo se, že ta oblast už byla prohledána. Podle výpočtů by černá skřínka měla dopadnout někam sem, do oblasti kolem Hemphillu. Vyšetřovatelé sem znovu posílají pátrací týmy. Je možné, že skřínku v zarostlém a močálovitém terénu přehlédli. Chauncey Bertale, hasič indiánského původu z Montany, je jedním z členů pátracího týmu.
po třech náročných týdnech v terénu už by to nejraději vzdal. Bylo to pěkně drsné, byl jsem unavený a už jsem se chtěl vrátit domů. Od prvního dne jsem sám nenašel nic. Už jsem zapomínal, proč se tu pořád mám prodírat trním. Po týdnech hledání se pátrání po záznamovém zařízení zdá být beznadějné. Zrovna jsem si prorazil cestu k šovím a zahledl jsem mítinku. V tom mě to praštilo do očí. Leželo to tam, jako by to tam někdo zahodil, ale už když jsem k tomu běžel, viděl jsem, jak z toho vlají kousky pásky. A někdo řekl, jo, to je černá skřínka. Tak jsem hned věděl, že to byl dobrý nález. Ač je to k nevíře, záznamové zařízení zřejmě přečkalo 60-kilometrový pád k zemi zcela bez úhony. Našli je nepoškozené ležet na zemi uprostřed lesa. Byl to zázrak. Pro vyšetřovatele je to dar z nebes. Nepoškozená magnetická páska v zařízení obsahuje údaje z 800 různých čidel. Je to zlatý důl informací k dalšímu pátrání. S pomocí těchto údajů Gamenův tým záhy potvrzuje domněnku, že ve vnějším plášti Kolumbie byla trhlina, kterou do trupu vnikly rozžhavené plyny. Ale nebyla tam, kde ji původně předpokládali. Údaje z černé skřínky prokazovaly, že naše teorie, že teplota začala narůstat v podvozkové komoře, nebyla správná. A že se žhavé plyny do trupu raketoplánu dostaly úplně jinde. A to dost daleko odsud. Hledali jsme na špatném místě. Gaiman zjišťuje, že trhlina ve vnějším plášti Kolumbie nebyla u levého kola podvozku, ale někde na přední hraně levého křídla. A co víc, jeho tým z údajů odvodí, že trhlina musela vzniknout ještě před návratem do atmosféry. Zjistili jsme, že úplně první údaje ukazující zvýšenou teplotu pocházejí z velmi rané fáze sestupu, kdy raketoplán ještě nečelil žádnému velkému odporu atmosféry. A to nás přesvědčilo o tom, že ať se stalo cokoliv, stalo se to před návratem raketoplánu. Jinými slovy, Kolumbia do atmosféry už vstupovala s osudnou závadou. Pozornost všech se teď soustředila na incident během startu, který byl v tu chvíli považován za nepodstatný. 82 vteřin po zážehu zachytil videozáznam část izolační pěny, která odpadla z nosné rakety a zasáhla raketoplán. Teď vyšetřovatelé pozorně zkoumají každé políčko záznamu, aby zjistili, zda tento incident opravdu byl tak nepodstatný. Ale není to snadné. Raketoplán při startu sledovaly 3 kamery. Jedna byla v nevhodném úhlu. Záběry z druhé byly rozmazané. Jediná kamera, která jasně zachytila srážku s kusem pěny, byla vzdálená 42 kilometrů a její snímky nejsou dost ostré na to, aby se z nich dal určit možný rozsah poškození raketoplánu. Vyšetřovací výbor si na pomoc povolává předního odborníka NASA a vedoucího programu cesty na Mars, Scotta Hubbarda. Když se podíváte na nespracované snímky, vidíte jen spršku částic. Lidé se ani neshodnou, zda jde o jeden objekt, někdo vidí dva, někdo tři, a neshodnou se ani na velikosti toho největšího kusu. Jediný způsob, jak tyhle nejasnosti vyřešit, byl zlepšit kvalitu snímků, zaostřit je a odstranit zrnění. Zpracování snímků trvá 2 měsíce a Hubbard nedočkavě očekává výsledek. Když uvidí, co snímky odhalily, je nadšený. Z téhle sekvence, což je smyčka ze 17 snímků, vidíme velikost toho úlomku, víme, kam dopadl a víme, jakou rychlostí. Vůči raketoplánu měl relativní rychlost asi 800 km v hodině. Ten kus pěny vážil asi 3/4 kilogramu a byl velký jako menší aktovka. Jde o velký pokrok ve vyšetřování. Ze snímků jasně vyplývá, že pěna zasáhla náběžnou hranu levého křídla. Na tomto místě je křídlo kryto ochrannými izolačními panely ze směsi zvané uhlík-uhlíkový laminát. Tento kompozitní materiál odolává teplotám v rozmezí od minus 160 až do 1650 stupňů Celsia. Postrádá ovšem odolnost proti nárazu. Mohl by malý kousek pěny prorazit do jednoho z těchto panelů díru?
Někteří manažeři NASA tomu nevěří. Vedoucí programu Ron Dittmore dokonce veřejně vyjadřuje pochybnosti o této teorii. V tuto chvíli se nám zdá nepravděpodobné, že by takový úlomek pěny mohl být prvotní příčinou ztráty Kolumbie a její posádky. Musí přeci existovat jiný důvod. Ale Scott Hubbard je přesvědčený, že je na správné cestě. Jak probíhalo vyšetřování, tak jsme zkoumali jednotlivé údaje. Začali jsme uvažovat o testu důsledku nárazu 3/4 kila pěny do raketoplánu rychlostí 800 km za hodinu. Existuje zařízení, kterému se ve světě leteckého inženýrství říká ptačí dělo. Má simulovat potenciálně nebezpečnou srážku letadla s letícím ptákem. Zde vidíme, jak dopadne slepice vystřelená na Boeing 747. Stačí zajít do řeznictví, koupit slepici a vystřelit ji mnoha set kilometrovou rychlostí proti tomu, co chcete otestovat. Hned uvidíte, co se stane. Použili jsme velmi podobné zařízení, jen trochu upravené tak, aby odpovídalo naší situaci. Hubbard a jeho tým se rozhodli použít upravené ptačí dělo a vystřelit z něj kus pěny velikosti aktovky na panel z uhlíkového laminátu. Takový, jaké lemovaly křídla Kolumbie. Ale dostat od NASA takový panel není snadné. Jeden takový panel stojí kolem 800 tisíc dolarů, takže nám ho lidé z programu raketoplánu nedávali s lehkým srdcem. Hubbard se nevzdává. Dostane přístup k panelům. Ale který by měl otestovat jako první? Podle záznamů černé skřínky a vyčištěných snímků se zdá, že k nárazu došlo někde mezi panelem 6 a 9. Hubbardův tým se rozhodne jako první otestovat šestku a na 30. května naplánují první výstřel z pěnového děla. Náraz vypadá dramaticky. Ale na uhlíkovém laminátu panelu 6 zanechává jen drobné prasklinky. Žádnou velkou trhlinu, která by mohla způsobit zkázu Kolumbie. Někteří odborníci NASA v tom vidí důkaz, že teorie o poškození pěnou je scestná. Takový názor mě přesvědčil o tom, že je opravdu důležité provést přesný test, který by experimentálně ověřil souvislost mezi úlomkem pěny a tou katastrofou. Aby si konstruktéři tuto možnost uvědomili a začali ji brát vážně. O 3 týdny později se týmu, který analyzuje údaje z černé skřínky, podaří velký průlom. Vzorec selhávání teplotních čidel jim umožňuje přesně sledovat průnik tepelného proudu křídlem. Bez nejmenších pochybností prokazují, že prasklina musela být v panelu 8. Teď může Hubbard provést mnohem přesnější experiment. Vyžádá si od NASA panel 8 a 7. července je dělo nastaveno tak, aby vypálilo kus pěny pod správným úhlem. Pokud panel neprorazí, bude celé vyšetřování zkázy Kolumbie tam, kde začalo. Na tomhle testu opravdu hodně záleží. Test panelu 8 byl pro mě opravdu napínavým okamžikem. Nikdy na ten den nezapomenu. Všichni jsme cítili, že jsme na stopě velké záhady a máme povinnost zjistit, proč 7 lidí zahynulo. Tři, dva, jedna, pal. Blok pěny o váze 770 gramů, o nic těžší než baseballový míček, naráží do panelu rychlostí 800 km za hodinu. Skoro stejnou rychlostí jako vystřelená kulka. Proráží do uhlíkového laminátu otvor o průměru 25 cm. Všichni přítomní jsou ohromeni. Když dozněl výstřel a viděli jsme ten otvor, bylo slyšet, jak všichni zalapali po dechu. Přítomní novináři i technici. Mluvil jsem s jednou techničkou, s mladou ženou, která nám od začátku pomáhala. Měla slzy v očích a říkala: Takhle to bylo, takhle se to stalo, že? A já odpověděl: ano, přesně takhle to bylo.
Proto ti lidé nakonec zemřeli. Test nárazu pěny se spolu s analýzou údajů z letového záznamového zařízení stává průlomovým okamžikem celého vyšetřování. Teď už je možné kousek po kousku skládat řetěz kritických událostí, po nichž byl raketoplán Columbia už jen vteřiny před katastrofou. A vzlet raketoplánu Columbia s mezinárodní posádkou, která provede celou řadu experimentů ve vesmíru. Vyšetřovatelé už vědí, že se během startu z nosné rakety odlomil kus pěny, menší než aktovka. Narazil do křídla a prorazil v něm otvor o průměru kolem 25 cm. 1. únor 2003. 50 minut před katastrofou. Řídící středisko dává posádce Columbia povolení k návratu do atmosféry. Nikdo netuší, že ve vnějším plášti, který má posádku chránit před strašlivým žárem, je osudná trhlina. Zbývá ještě 16 minut. Columbia rychlostí 28 000 km za hodinu vstupuje do zemské atmosféry. Náběžné hrany jejich křídel se rozžhavují na 1400 stupňů Celsia. To je úžasné, venku to úplně září, páni, jako ve vysoké peci. 9 minut. Záznamové zařízení prokázalo, že narušení pláště na levém křídle stáčí celý stroj doleva. Rozžhavené plyny o teplotě 4400 stupňů Celsia pronikají do křídla. Teplotní čidla v okolí trhliny ukazují extrémní nárůst teploty. Zbývá 6 minut. Teplotní čidla postupně vypovídají službu, protože je žhavé plyny spalují. Řídící středisko předpokládá, že čidla prostě selhala. Očití svědkové na zemi pozorují, jak se z Kolumbie oddělují části vnějšího pláště. Podívejte, padají z ní kousky, co to sakra je? 2 minuty. Extrémní žár začíná tavit vnitřní konstrukci levého křídla. Columbia je právě nad Texasem, rodištěm velitele Ricka Husbanda. Řídící středisko jej informuje o selhání teplotních čidel. Jeho odpověď je ovšem přerušena, stejně jako veškeré spojení s raketoplánem. Oslabené křídlo způsobí osudnou nestabilitu celého stroje. Začne se trhavě pohybovat ze strany na stranu. Dílo zkázy je dokončeno a raketoplán se začíná rozpadat. Rick byl pilot a piloti mají podivnou schopnost věci rozškatulkovat. V těch posledních minutách se určitě pokoušel raketoplán bezpečně dovést na zem. Jsem si jistá, že se velmi pozorně snažil najít nějakou možnost, jak by ten problém překonal a zachránil loď i posádku. Ale velitel Rick Husband nemůže udělat nic, čím by těžce poškozený raketoplán zachránil. Na nebi nad Texasem se Columbia rozpadá na kusy. A všech 7 členů posádky umírá. Tahle fotografie je ze dne, kdy měl přistát. Je pro mě velmi důležitá, protože jsem ji dostala až pár týdnů poté, co Rick zemřel. A když jsem se na ní pozorně podívala, zjistila jsem podle hodin, že zbývalo jen 11 minut do plánovaného přistání. Takže ve chvíli, kdy nás tam fotili, už byl Rick nejspíš po smrti. A tak se často dívám na tu fotografii, protože to je poslední snímek nás tří před tím, než jsme se dozvěděli, jaké neštěstí nás postihlo. K nehodě, která se pro Kolumbii nakonec stala osudnou, došlo už během startu. To bylo celých 17 dní před katastrofou. Vyšetřovatelé musí vyřešit poslední a největší záhadu. Proč NASA nezjistila, že raketoplán krouží po oběžné dráze s velkou trhlinou na křídle? Vyšetřovatelé hledají odpověď na poslední a zásadní otázku. NASA věděla o kolizi s úlomkem pěny už druhý den po startu. Jak to, že nikdo nezjistil, že do křídla prorazil velkou díru? Vyšetřovatelé zjišťují znepokojivou skutečnost. Technici NASA si z následků této kolize už tehdy dělali starosti. Žádali manažery, aby objednali satelitní snímky křídla raketoplánu, dokud byl na oběžné dráze. Ale vedení NASA jejich žádost odmítlo. Byl předložen návrh na pořízení snímků, ale vedení tento návrh velmi rázně zamítlo. Dalo by se říct, že dokonce postupovalo až agresivně, aby předem vyloučilo jakékoliv další požadavky.
Odpadávání izolační pěny bylo obvyklé a nikdy nezpůsobilo komplikace. Ale Gejmen našel další důvod, proč se šéfové NASA tak silně bránili tomu, aby se incident dál zkoumal. Důkladné šetření by mohlo vést k odložení klíčového letu na Mezinárodní vesmírnou stanici a ohrozit tak její dokončení. Kongres rozhodl, že pokud nebude Mezinárodní vesmírná stanice včas dokončena, dojde ke snížení rozpočtu a program bude pozastaven. Časový tlak a obavy o financování byly tak silné, že chudáka, který seděl v zadní řadě a říkal, hele, co jestli je v křídle raketoplánu díra, prostě nikdo neposlouchal. Nikdo to nechtěl slyšet. Znepokojivé zjištění představuje pro vyšetřovatele nové otázky. Kdyby satelitní snímky odhalily díru v křídle Kolumbie, mohla by NASA nějak zachránit její posádku? Kdybyste podnikli další let a provedli celou řadu velmi riskantních výstupů do vesmírného prostoru, bylo by teoreticky možné posádku zachránit. Takové řešení by znamenalo vypustit další raketoplán, který by se spojil s Kolumbií a její sedmičlenou posádku evakuoval. Nic snadného. Záchrana posádky by každopádně byla velmi riskantní, ale kdybychom věděli, že raketoplán je vážně poškozen, něco bychom podnikli. Neseděli bychom tu 10 dní a nečekali, co se stane. Něco bychom s tím přeci dělali. Pro rodiny astronautů je to zdrcující zjištění. Byla jsem přesvědčená, že šlo o nehodu, které nebylo možné zabránit. Závěrečná zpráva vyšetřovacího výboru mě velmi znepokojila, protože z ní vyplývalo, že se s tím dalo něco udělat. Bylo těžké se s tím vyrovnat. Poté, co jí tragická nehoda připravila o manžela, našla Evelyn útěchu v hluboké křesťanské víře, kterou společně sdíleli. John Clark, manžel astronautky Laurel Clarkové, vidí naději v tom, že se lidé z nehody poučí. Řekl bych, že celá řada lidí udělala velmi chybná rozhodnutí. A tato rozhodnutí přispěla k tomu, co se stalo. Je dobře, že se podařilo celou věc vysvětlit a že tyto chyby byly odhaleny, protože se snad nebudou opakovat. To je můj sen a naděje pro kosmický program. Zpráva vyšetřovacího výboru nehody Kolumbie byla zveřejněna 26. října 2003. Byla kritická, ale zároveň navrhovala akční plán, který by umožnil bezpečně obnovit provoz raketoplánu. Docela jasně jsme ve své zprávě řekli, že je nutné vyřešit problém s izolační pěnou, než se znovu začne létat. Ale také jsme řekli, že manažerský systém tohoto programu se prokázal jako velice nebezpečný a že je nutné tento systém změnit. Ředitel NASA Sean O'Keefe na tiskové konferenci bezpodmínečně přijímá výsledky vyšetřování. Pochopili jsme to. Rozumíme, co je třeba udělat. Musíme přehodnotit postupy a systémy, způsob hospodaření s rozpočtem a především se soustředit na otázky bezpečnosti a na výzkum a průkopnickou činnost, kterou podnikáme ve jménu amerického národa. NASA reorganizuje celý systém vedení a aktivně podporuje zaměstnance, aby vyjadřovali případné obavy o bezpečnost. Zlepšuje obrazovou dokumentaci startů a zavádí rutinní satelitní snímkování všech raketoplánů na oběžné dráze. Její konstruktéři zároveň řeší otázku izolace nosné rakety a zajišťují, že se během budoucích startů žádný větší kousek pěny neuvolní. Rodiny astronautů dnes nachází útěchu v tom, že jejich milovaní dosáhli toho, co bylo celý život jejich snem. Má manželka byla obyčejná žena, která dosáhla neobyčejných věcí. Byla nadšená pro všechno, do čeho se pouštěla. Na každém jejím snímku je vidět to, čemu jsem říkal kočičí úsměv. Smála se od ucha k uchu, protože dělala to, na co se celý život připravovala. Rick by si jistě přál, aby vesmírný program pokračoval. Považoval to za největší poslání lidstva, dostat se na Měsíc a jednou snad i na Mars. Toho celý život hnalo kupředu. Chtěl se stát astronautem. Jistě by si nepřál, aby byl kvůli té tragédii program ukončen. Spíš, aby si z toho NASA vzala ponaučení. Zkáza raketoplánu Columbia byla pro NASA těžkou ranou. Ale dnes je program raketoplánů už znovu v provozu. Pokračuje na památku odvážné posádky Kolumbie a všech dalších astronautů, kteří položili své životy ve jménu lidského dobývání a poznávání vesmíru.
Na českém znění spolupracovali Filip Švarc, Petr Pospíchal, Jaroslava Brousková, Libor Terš, Radka Stupková, Tomáš Bíla, Jan Neskusil, Hana Haladová, Martin Kot, Jiří Kvasnička. České znění ve studiu Barrandov v roce 2008 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.